Vážení diváci, v aktuálním vysílání naší televize je pro vás opět připravena celá řada zajímavých reportáží. Věnujeme se například novému skateparku, který byl před pár dny slavnostně otevřen v Tachově. S kamerou jsme nechyběli ani při letošních zápisech do prvních tříd základních škol. Ve sportovní části se podíváme do zdejšího bazénu, kde se o víkendu konal další ročník tradičních plaveckých závodů Tachovský pohár.